Čusík, ještě před videjkem vám chci říct, že do 30. listopadu máme na e-shopu slevy, jak na moje trička, tak i na Vendovi všechny produkty. Určitě toto využijte a kdo chce hlavně moje tričko, tak co nejdřív, protože sklady se nám trošku zmenšují. E-shop najdete v popisku videjka a teď si už užijte videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dobrodružňáku s Vendou. Čus. A jsme opět v Twilightu. Jo. Ano. A v minulém díle jsme vlastně našli tuhletu krásku, která je vlastně tady, holčinu, pátou kategorii. A s Vendou jsme vlastně za kamerou jsme ji trošku přizabili. Doufám, že nás teďka nezabije nás, protože já jsem tady zase párkrát chcípla. A ubrali jsme jí málo životu, jo, je tamhle spí a já tam asi nedostřelím. Chceš šípy? Hele, já nevím, já už bych mohl možná dostat, nebo nemyslíš? Myslíš si, že tě dostane? Hele, tak to zkus, dáme Vendovi příležitost, že jí může zabít vlastní rukou. Budem se na to hezky koukat takhle ze zhora. Hej, já myslím, že tam půjdeš s mečem. No fajn, jdu tam, no. Počkej, já tady ještě mám goblina. Ne, který... žádný takový, už si ji zabiju. Dobrý, hej, už je mrtvá. Cože? Já říkala, že to je na jeden hit. Či dva. Dobrý. Okej, okay, ale v tom případě teďko už momentálně můžeme jenom u ní bejt a... A to je hlava. Sbírat z ní věci, ne? Jo. Tak... Sbírej věci, já tě budu tady zachraňovat. Dobře, tak já se takhle musím dělat místo v inventáři. Jo, Já jsem si naštěstí ten inventář vyklidila. Tak počkej, pravým tlačítkem, jo? Jo. Nedostávám zatím nic. Prosím, jak tam je. Dragonek! Jo, máš? Máme vajco a je bronzový prej. O, super. Tak ještě vylůč celou sakra. Sekla jsem se v pavučině! Typu pavučiny. Ty do takových kostí? No, wow. Ty taky šetři. A k čemu ty kosti vůbec jsou? No, protože až budeš mít malýho dráčka, tak ho můžeš urychlovat pomocí masa upraveného pro draka a vlastně potřebuješ kosti. To je o nějaký silnej. No koukám na to. Dobrý. A mě furt zabíjí ten, zase blbáta, ten jeho... Dobře. Nějaká srajda. No, přemýšlím, jestli můžeme vzít nějaký věci tady, jako můžeme toho si vzít, co chceme všechno. Hej, něco asi... Ale na to bych se vykašlala, Vendo. Inferium Call, tady třeba je, ten jo? Beru, jo. Ten se fakt hodí, jo. To je docela dobrá. Já asi to zlato brát nebudu, máme doma zlata až bych řekla. Jo, určitě. Takže se, Vendo, vykopej nahoru. Dobře, a jestli chceš ještě tady nějaký Magic Wax a takhle to takový... No, ne, kopej. Zajímavé věci, no, anebo si můžeme portnout. Jo, vlastně já tam mám waypoint. No právě. Už jsem tam a jsem rychlejší. No jinak, Vendo, co máme v plánu? Dneska bychom chtěli jít teda někam dál, zase co se týče Twilightu, protože minule jsme porazili, že jo, Liče a pak jsme porazili i zároveň teda Nagu, jasný. Nebo obráceně v podstatě. Kraček. No. Ale dneska bychom teda mohli jít na tu ledovou královnu. Ledovou královnu, a... já jsem ji ještě neviděla, Vendo, už jo. No, já už ji viděl, anebo bychom ještě mohli teda nejdřív na ty Yetie. Nejdřív v podstatě musíme na Yetie a z Yetiů, Maky, si můžeme udělat nový armor, aby jsme přežili v podstatě okay. Tu zimu. Tu zimu, no jasný. No tak, Vendo, já vím, že už jsi někde v nějakém dílu, v tom, když jsme byli Twilightu, tak si našel nějaký biom jako zimní. Jo, v podstatě máš tam waypoint. Portni se na portál. Dobře. Na začátek. Portnu se na portál. To je a tak divný. Pokud se... Jo, počkám, až, jo, dobrý, už seš tady v pohodě. No. Koukneme se nejdřív, jestli se nám budem klu už tady tohleto. Schválně. Jo, vlastně tady jsme vlastně nemohli jo, jít sem. Tyhle ty bažiny už jsou v pohodě, když si všimneš. To je prostě poblitý dřevo. Jo. Tyhle ty bažiny už jsou v klidu. Ano. Ale když bychom měli jít někam tady tímhletím směrem, no. Tak... By to tam ještě nemělo být volný, nebo jakože přístupný, myslíš? No předtím to nebyl přístupný, ale tady už bychom to za chviličku měli mít přístupný, tady by právě měly být... Ne. Ledový, jo, už to vidím na mapě. Ledový... Jo, vidím. Ledová oblast. Na tyhle ty... Ty... Co? Na té vodě. Jo, letníny myslíš? Letníny, ano. Tak si musím, já jsem si už někdy čorkla v nějakém tom prvním dílu. O, veverky. Ale ještě jsem je neumístila. Jo, hele, už jsem teda v zimě a je to v pohodě, jo? Jo. Jsem ve, můžu se mě portnout, jestli chceš. V pohodě, já tě vidím. Pejsek! Dobře. Jste si mohli taky někdy vychočit toho pejska. Na kostičku, mám jich dost. Ne, vlastně já jsem je dala všechny pryč. Tady jsi tady, už tě vidím. Jo, tak jo, jsem. Jo, počkej, mě se to načítá. Jsi to saklo? Dobrý, už v pohodě. Ne.
Teď už jo. No, pozor, Maki, teď před náma jsou už Yetiové, když si všimneš. Vlevo od tebe je Yeti. Jo, takže pomalu jistě můžeme jít začínat zabít. On mě drží! Dávej pozor na něj, jo, a sbírej z nich tuhletu, jakoby kožešinu. Hustý, Arctic Fur. Když se podíváme jakoby do, třeba do, ne, do craftingu IE Yeti, nebo jak se to jmenuje? Jmenuje se to Arctic Fur. Arctic... Píšu jenom fur, vyjde mi to? Ne. Fur? No, nebo zadáme jenom fur? Arctic... Počkej, jak se to s jedním R nebo se dvouma? Arctic... Jo, už to mám Arctic Fur. Ano, Arctic Hood nebo Arctic Jacket můžeme takhle, protože to je celý ten armor. Tady ten armor by nám měl dopomoc k tomu, že prej snad jako, že by měl být jako lepší jako na zimu, nebo jako dělat si ho nemusíme. Husté, tak... Já bych se udělala. Dobře, máme si do zásoby. Takže to jenom třikrát třískneš a máš to. Dobře, tak jdeme teda lovit Yeti. O, tamhle máme už to. Jo, to je ono. Přesně tak. A budou tam i tučňáci. Já myslím, že tam jsou. No měli by tam být. Ale počkej, Maki, zůstaň. Pojď za mnou. Zůstaň. Koukni, kde tady je. To je kejvka, kde je obří Yeti. Musíme si dát pozor, protože ten Yeti je hodně silný. Takže jsi napapaná, nebo takhle? Jo, ne. Já se jdu napapaná. Dobrý. No, Maki teďkom tady honil. Počkej, tam jich je nějak hodně. No jich tam hodně, takže já se spíš... Ale tak budem lákat vždycky po jednom. Dobře. To já ho přilákám mečem do prčit. Pak... Václave, ty máš mě zachraňovat. Moc si tě chytne, já se napapám. Jsi potvora. Si tady budete hrát na honě, no. Sakra, teďka jsem, ne, zaměstnala jsem jenom jednoho. Dobrý. Sice jo, mohla bych je asi oddělávat i jenom tím šípem. Dobře, hele, tak já jdu po nich, pojď. On by se měl nejdřív spavnout ten... Hele, nespavnul se zatím, je to celkem zvláštní. Já si zatím nechám tyhle ty mrňavý. Dobře, jo, já jdu jaký... Nech mě! To je hajzlat. On mě stále odhazuje, Maki. Je, to mě mrzí. A je zvláštní, že on se furt neustále... Už je tady! Maki! Počkej! Pomáhám ti. Vidíš ho? A jo, hustý. Dej se ani pozor, on je hrozně silnej. Jo, protože, já vím co. No. Právě proto myslím, že potřebujeme právě tu. Ježiš, má zase mě někdo chytil. Co tu? No, ten armor právě kvůli němu, myslím, že. Aha. Protože takže on, na něj nejdem ještě. On dává ty ledový právě kry, vidíš to, jak to prostě po nás hází? No jasný. A dostala za mne. A nebo já jdu po něm? Jo, tak si to užij, já se jdu najíst. Jo, a to dáme, Maki. Jo? To bude easy. Tak já se jdu zatím najíst. Jsi jedlo když... ty, tak jim i já. Sakra, mám málo hápek, Maki, pavác. To není můj problém. Cože? Máš Maki dřevo? Počkej, nebo... Nemám dřevo, když tady máš les. No to já jsem to chtěl říct, že tady máme toho strašně moc. Pojďme si udělat krafťák a mohli bychom si rovnou udělat... Ten armor. Má co to dělá, vidíte to? Ale třepím se. Hele, máme tady krafťák, Maki, kolik máš tý kůže? 4. 4? Já si udělám tohleto. No já mám... Se netrefím, lidi, já mám hroznou šmušku. Maximálně jako na headku. Takže já tu headku si třeba dát dlouho nemůžu, to je pěkně na prd. Pojď sem, Maki, máš dárek tady ode mě. Jsem na sraba, hraju na sraba. Maki, na. No. Tady máš headku, poslal jsem ti to. Jo, dík. Ježiši! Jo, jak vypadáš. To je docela vtipný. Jo. Ale on tam je dole furt neustále, mě přijde jako, že kdyby ho ty šípy nic nedělali, Maki. Mně to taky tak přijde. Což je docela dost na prd, teda bych se přiznal. Hele, tak já si dám Golden Apple a jdem na něj. Já ho mám taky. Whee! Jdu po tobě. Něco mě vyhazuje, jo, to já si on už má jenom jako půlku hápek, takže by to teoreticky jako šlo. Já mám někde ještě potion. Potion jsem vážně řekla. Hele, pojď! Jo, ne. Jeden hit. Mám jedno srdíčko. Prčic! Chcípni, mám dvě. No, já jsem mrtvej. Já taky. Dead, kolik máme hodin? 5.05, tady jsem umřela. 5.05? No, jasný. Kde jsem já? Je mrtvej. O, paráda. Měla jsem se kirku sada. Počkej, ale nevím, tamhle jsem. My jsme z něho zase získali nějakou věc. Nějakou bednu jsem si všimla. Zase no. Já tady to teďko všechno teda sbírám. Bendo máme imtimčo. Ano. A já se najím. Jo, hele, dostali jsme nějakou věc. No.
Řekni mi o tom víc. Twilight Shader Alpha Yeti. A potom zase Twilight Shader tady nějakou... Ne, Alpha Yeti Fur. Tak hoď mi to, já se chci taky podívat. Tohleto. Co to je? Alpha Yeti. Jo, z toho nepůjde to taky to nějaký armor? Nepřijde mi, že by z toho něco jako šlo dělat, ale vůbec třeba nevím, no. A ani na to nejde kliknout. Počkej, já se schválně kouknu do těch advancementů, jestli tam třeba náhodou mě něco k tomu napsáno. Line your garments with your soft food from the Alpha Yeti keeping you safe. Jo! Aha. Aha, no. Mám takovej dojem, ano. Že my potřebujeme ten armor udělaný. Jo. Jejich tu celkem jo, jist. My potřebujeme taky celý ten armor, už jen z toho důvodu, aby jsme tam neumrzli. Tam na tom ledu. Není problém, tady je od něm. Dobře, tak jdeme na ně. Jdeme pozabíjet. Kdo by to byl řekl, že budeme zabíjet v Minecraftu Yeti? Nevím. Chcípni, dobrý. Už mám 7 těch. A on je fajn, že fakt, že jdou jenom jeden po jednom. On sakra, teďka ne. To teda. A nebo že po tobě automaticky nejdou, to je dobrý. Jo. Hele, už jich mám 12. Další, prosím. Když mám, oni jsou nějaký rychlí a furt mě vedou do držky. Dobře. Já ještě mám. Jdu ti pomoct. V pohodě. Klidu, už jich mám 14. Ještě zabijeme tady tyhle ty 3. Ještě jeden. A je pohoda. To. Mám jich 16. Super, tak já tady mám teda ten krafták, pojď si maky vycraftit celý ten arbor udělaný. Takže nožičky. Ano. Botičky. Nožičky, botičky. A chybí mi 3 na, no to, na chestplate. Nemáš ještě 3? Hele. Kde sebral 25 obrazů? Já nevím. Proč to dáváš mě? Já jsem to prostě vyhodil. Hele, mám tady nějaký 4, vem si je, já nevím, co s tím, no. Vem takže si to... už nemáš, jo? Nebo jakože už hele, nemám, já jediný, co mě teda schází, je teda chestplate, protože já třeba hlavu, já ji nemůžu vzít. No, na helmu teda. Protože já mám helmu, udělanou právě, že, jako, že ji nemůžu vyměnit, což je pěkně na prd. Jo, to něco takového existuje, jo? Nevím, prostě tak mám to tak nastavený, takže já jen doufám, že já tam neumrznu, maky. Hele, jestli... tak to zkusíš, když se skočíš. No, jestli tam umrznu, tak je... Pozor, co tady za vlka? Oh, tak toho chci. Aha! Tak už ho nechci. Dobře, chápu celkem. Oh. A vyndal další tu, další kožu. Další kožu? Kožu. Ale tak já tady ještě zabiju Yetiho. Zab ho. A já teda asi půjdu stavět nějaký teda vchod nahoru, jo? Protože, jo, jsou tam tučňáci, maky! No vidíš, já to věděla. Venda spadnul. Jo. Jak se tady... Hele, tak já asi seberu nějaký dřevo. Hele, jestli chceš, anebo já mám tady nějaký... Můžeme se buď vystavit třeba tím, že si vykopeme cestu jako v tom ledu. No asi těžko, když se ti to promění na, led, na vodu. Třeba nemusíte na ten... Jo, tak to zkus, jo, sedíme se. Sakra. Ne, že bych z toho měla radost. No jako taky mě napadlo, že furt neustále můžeš nad sebou prostě rozkopávat, že jo? Víš co? Ale mám 30, jo, 30 bude málo. A nebo já jdu stavět nahoru, já už tady mám taky nějaký teda chert stone, tak já jdu nahoru, pomalu. Dobře. Tak ještě vezmu nějaký dřevo a lidi ozvím se asi, až budeme nahoře. Maky, jsem nahoře! Jak jsi tam vylez? No dík, jsem říkal, jo, že mám tady hodně bloků. Ne, já to chci taky zkusit, že tam vylezu. No dobře teda, ale těch tučňáků tady. Penguin, ahoj, zabiju tě. Kdyby si měl rybu, tak můžeš udělat stádo. Jo. No, oni totiž je lákáš na rybu. No počkej, já se kouknu, já mám cooked fish. To asi nechci, to ne, co? No. To je celkem škoda, ale čuček jsou rozstavený. Takový... A můžeš je i rozmnožovat rybama. A vždycky ten malý má strašně velkou hlavu. Ježiši. Vidíte to lidi, ten divnej hrad? To je prostě jak polární zářez, jo? Chtěla jsem říct krásný, ale divnej.
A vlastně tady najdeme zimní, chtěla jsem že říct hrady, myslela jsem vesnice. Draky. No vesnice je tady zimní maky, jestli chceš vidět. Jo, no já tam jdu, ale draky tady můžeš mít. Ty jsou zimní vesničani. Jo, jo, jo. Tam je šaman. To je... To je hustý. Oni ti dávají speciální věci, maky. Jo. Nějaký safír, nebo co to tam bylo? Safír? Ty vole, proč jsi tak rychlej? Já skáču po ledu. Aha. Pojď a jo. Hustý? Jinak, jo, mám dojem, maky, že ty si můžeš tenhle ten Aurora blok tady z tohohle sebrat. Aha. A můžeš si ho vzít domů, jestli chceš tady ty bloky z tohohle, z toho... Ne. Proč ne? A proč jo? Z toho hradu nechceš si udělat hrát vlastní těch z těch bloků? No takhle ošklivě, hnusně, barevné, jo. Se líbí, jak to je barevný. Tak co, maky, jdeme teda, jo? Jo, jo, jo. Dobrž. To je hustý. Oh. OK, já už se tady osobně teda docela dost nepamatuju. Já nevím, já jsem tady nikdy nebyla. Budeme asi hodně bloudit, si myslím. Počkej, kudy, kam dál? Tady ze strany? A tady čestka. Jo? Oh, tady nějaký divný ten. Iron Wood. Hele, vezmu si led, i když ho třeba... Ne, já suchý led si dám taky. Sice asi to nebudeme potřebovat, ale co kdyby. Počkej, já nevím, jestli momentálně mám jít tady tudy. Já myslím, že tady v tom maky budeme muset jít nahoru nějak. No jasně, já jsem si koukala, jestli tam není náhodou čestka, ne. Dobře. Jako v tomhletom dřevě? Mám takovej dojem, že no, budeme se muset nějak dostat nahoru. Hele, tak počkej, tak já jdu nahoru přes gravel, já mám gravel nakopanej. Já jsem to všechno vyhodila. Jsem nahoře, oh, co tu je? No, zůstaň si nahoře. Co? Nevím. Co pak? Nic, kdyby jsem se propadla. Aha, no, já jsem nahoře. No v pohodě, zůstaň si nahoře. A kam jsi šla ty? No já se kopu nahoru. Dělám si unikovou cestu, ne? Dobře. Jinak koukám, že to je jako, že jsou ty pilary, jsou rozmístěný tak, aby si dělala parkour. No. Jo. Au. Já neumím skákat, ale do parkouru. Debil jsem. Lidi, já neumím parkour, tady je to snad horší parkour, než je v Robloxu. Ale. No jako jo, já se neumím rozebíhat. Jakože takhle na krátký vzdálenosti. Chápu. Ale je to celkem fajn, dobrý. Hele, jsem tady dál. Ale přemýšlím, že tam máme nějakou cestičku, nějakou tu místnost. Do pr... Víte co? A tady už to v pohodě, tady už jsou ty, tady už jsou schody maky. Jo, v pohodě. Oh, já se vystavím nahoru. Tady nějaký luk dobrý. Jo, to se bude hodit. To beru. Já už jsem taky nahoře. Super. Jsem se vystavila. Ale koukej, co mám, Ender Bow. Dobrý. Tak ne. O, hustý. Husté, husté. A ještě tam jsou dokonce nějaký... Jo, Ironwood ingoty, ty berem, ne? Jo, to mám. To jsem taky vzala. Dobře, tak jdem. O, jo, aha, ty chceš ničit. Protože tam nevejdeš, víš? Nevejde se ti tam hlava. No jasný. Ale já si teďka nejsem jistá, ono to asi bude víc dřevem než klasickým pickaxem. Jo, tam něco. Jo? No tam jsou partikly, vidím partikly. Ne, tam se chci stavět já. Ne, mám se spadnout. Dobře ti tak. Cože? Jo, tady. Jo, vidím to, co to je. Nevím, jdu do toho střelit. Taky enderbow mám, spadlo, ale nemůžu to střídat ničím, proč to najde, mě nefunguje enderbow. Vše mrtvej. Jo, dostala jsi něco? Snowball. Aha. Jo, to jsem chtěla vždycky. Paráda, jinak já tady... Blbě se to ničí. Jo, jo, jo. To je ten Aurora blok, no, běž maky. Nejdu. Měli byste se podle mě dostat do nějaký té hlavní místnosti někde, ale tohle my jsme teď kumdá ve vedlejší, co si myslím. Jo, hele, to tady podle mě napravo musíme jít. Maky, myslím, že tady něco bude. Pojď sem, maky. V pohodě, já se trošku vystavím nahoru. Jsou tady. Guardianové. Užij si je. Já se trošku vystavím nahoru, abych byla dál než ty. Ty. Hele, čestka. Ironwood. A jinak nic. Tady mám schodiště. No já ho vidím. Teď já jsem nad schodištěm. Ty zmetku.
Já ti tam vylezu takhle. Schodíš tam tě. Ahoj. Vylez. Tak, kácej maky. Nechám to na tobě. Hele. No. Neštví mě. Je hrozně vtipný, jak vždycky maky chce něco říct a do toho začne kašlat. Víš co, já se na tebe vyseru. Ne! Dej mi to. Ne. Proč to kácíš? No, ne, že kácíš. Proč mi to tam zaděláváš? Mám čestku. Nemáš ráda. Ender mám. Ale nemáme furt žádný náboj do toho. Hele, tady nějaký Mace Waffle. Vidíš, taky tam? Mám si vzít tu Arctic Jacket? Tu já nemám jedinou. Můžeš. Ten Mace... Jo. No, můžeš. Ten Mace Waffle, to je jídlo, to je jako by wafle v podstatě. Aha, tak si to vem. Já to vezmu, nevím si se kam to dám, třeba místo dřeva. Máme s tým modrý, už se mi dělá blbě. No jako nechci říkat, ale zase jsme v podstatě, mně přijde, že naletěli, jakože jsme zase, nejsme zase v té hlavní místnosti. No nejsme. To je prostě na prd tohleto. Šišamaria. Kudy tam máme jít? Jo, to bude ještě tamhle, co je ta vejš, no. Je. Tak mi dej maky chvilku, já tam udělám mostík. Já už jdu na to. Mám ho. Já taky přímo na blok. Ne. Tak jdem až nahoru, Vendo. Už tady mám mraky. Počkej, já tady mám ještě ty pilary, takže já musím se ještě... Ježišmarja, ono to je strašně vysoko. Fakt. No tady ještě víc. Cože? Teďka si vyber, která je ta pravá. To já nechci říkat, maky, já půjdu asi přes to tvoje, protože, sorry, já tam mám všude jenom ty pilary. Cože, mluv na mě česky. Jo, ty tam chceš jít tudy, jakhle ještě, jo. No, no něco jsem tam furt měl, přes co jsem nemohl jít dál. Jo, tak. No, to už vypadá nadějně. Hele, boty. O, meč. A ice bomb? Bomba? Počkej, jdem to zkusit. To je meč, kde luk, co to je? A díky. Sorry, ale prostý. A to je jako luk? Ne, to jsou bomby, ice bomb. Aha. No vidíš, to já mám taky u sebe, já jsem to nepoužil furt. Nevadí. Hele, já nevím, jestli mám jít dolů, nebo kde je sakra ta podílaná vička, to teda fakt nevím, tyjo. Myslíš ta královna? Ano. No to já taky nevím. A už mě to nebaví, já mám tady mraky, jdu si vypnout mraky lidi. No lidi, tak konečně jí Venda našel. Jo, ano. Napsala jsem to blbě. Jednoduše... Je, promiň. Je tady za tímhletím. Ok. Protože tam je světlo. A je tam spawner, ano. Jo, Snow jo, Queen. Jo. A konečně, boha. Konečně jsme jí našli. Já jsem se koukal právě na Vikinu, protože jsem vůbec to tady nevěděl, kde by si teda měla spavnout. A prej je teda v tom nejvyšším bodě, což je tady prej tohleto. Jo, ona je tady, čučte na ní. Taková zvláštní princezna. I když možná bychom to mohli udělat tím stylem, no. Co takhle na ní flákat odsuď? Jdu na toho. Jak se říká, na sraba. Na barvečku takhle na ní, hele, koukej. Počkej, to je tak jednoduchá. Vypadá to tak, protože ona se zaměřuje na tebe a ne na mě. Pozor, počkej, ona lítá. Zap to, maky. Zap to. Dobrý, zabil jsem to. Teďko můžem. Ona vždycky spadne dolů. Jak tam na ní hodila tu bombu. No co, třeba to pomůže. Chápu. Spíš asi ne, ale už má polovinu. Musíme si počkat a spadni už. Dobrý, fláknul jsem jí. Má se vždycky zaměřit nějak, já nevím, co ona tady dělá. Jo, protože víš proč, protože ty štíty, nebo když hážu luk, nebo jakoby šíp, tak ona se to odráží od toho spodku. Jo, takhle. Takže to hituje mě, že jo. Aha. Pozor. Je, aha, ona se spavnula tyhle ty boby. Ještě je divný mod. Teda mod? Mob. Teď. Ano. Jo. Ještě kousek chvilku. Tak pojď. Dobrý. Ne. Už minimum. Dobrý. Ještě. Jo. Ne. Jo. Je po ní paráda. Hele, dá se berinky. Koukej hlava.
Všechno ber. Jo, jo, super. Jdem koukat. Tohle nepotřebuju. Twilight. Jo, tady je zase ten... Zase ten baťůžek. Oh, hustej. A měli bychom z ní prý dostat nějaký look. Mám. Uka. Je vánoční. Prej se jmenuje Tribou. Jmenuje se tak? Seeker Bow. Aha. Tak možná to nazvali úplně jinak, ale nevadí. Tak ten uklidím. Ten by mohl být dobrý. Ten je na tajňačku. Na tajňačku. Na tajňačku. A k čemu mi jsou koule? Jsou mi k něčemu koule? Tyhle nevím koule. Vůbec. Ale je to teda podle mě super, protože porazili jsme ji teda a nám v podstatě teďko příště bude scházet jenom porazit ještě Hydru. Ano. A mohli bychom jít teda konečně na takzvaný, jak to říct, prostě na nějakýho šampiona. No. A díky tomu bychom měli získat prej nějakou věcičku a půjdeme už jakoby skoro na finální bose. Oh, super. Ježi, já jsem krasavice. No nic, já bych to tady ukončila, lidi. Ano. Je to není zbytečně dlouhý a já už zase kašlu, takže to je na prd. Mám hlavu. Už jsi, Vendo. Ano. Takže se lidi mějte krásně a uvidíme se u dalšího videjka, který bude u Vendy v pondělí, takže se mějte krásně a čus. Čus.